Je toto ten nejlepší mlýnek, jaký si může kavárna pořídit? Jdeme na to. Právě se nacházíme ve fabrice Mácer v italských Benátkách, kde jsme dostali 3hodinový briefing od produktové manažerky Sylvie. U ZMK prostě musíš číst manuál. Je to velmi komplexní mlýnek. Největším jeho specifikem je, že hrubost mletí nenastavuješ mechanicky. O posun kamenů se totiž stará samostatný motor. Ty nastavuješ pouze velikost částic v mikronech. Nejčastěji používané hrubosti si můžeš uložit do paměti. Osadit si můžeš 4 typy kamenů. 2 varianty pro filtr s více či méně fines, jeden na espresso a jeden hybridní. ZMko můžeš pro obojí použít jako single dose mlýnek, ale také s plným hoprem a časovačem. Je to jeden z nejpropracovanějších modelů firmy Mácer. Poslední roky jste ho mohli vídat jako sponzorský mlýnek na světovém pódiu Brewers Cupu. Také s ním Mácer ambasador Martin Wölfel vyhrál světový titul, když měl kávu přímo na stage, což se jen tak nevidí. Tato modifikace se jmenuje ZM+. Slouží výhradně pro přípravu espressa. Skládá se z tohoto vyklepávače kávy s propracovaným vnitřním mechanismem, který pomůže s hrudkami a začištěním zbytku kávy na výstupu. A dále z vidlice pro tvůj portafiltr. Zajímavostí je, že vývoj tohoto mechanismu zabral na celém mlýnku nejvíce času, ale za tu hladkou workflow během přípravy espressa to prostě stojí. Tak co říkáš na nejpropracovanější mlýnek firmy Mácer ty? Ahoj, já jsem Matěj z Levných kávovarů a jsme oficiální distributoři mlýnku Mácer pro Česko a Slovensko. Pokud vás jakýkoliv z mlýnků zaujal, neváhejte nás kontaktovat.